Vítám vás na našem díle Mountain Bladeu. Nemocný synchr bude pokračovat tam, kde skončil. Samozřejmě se stala takový omyl. Jeden díl jsem musel vynechat, protože jsem nahrával a Diesel mezi tím zapnul livestream, nevím, asi něco zkoušel a mě to vypadlo. No a on nevěděl, že já nahrávám, takže to je celý hajzlu. No, co se dá dělat? Nedá se dělat nic, kouká tady na mě Borča a je tady krčmářka. No, mohl bych jí dát lopatou do hlavy. Borča, skvělej týpek. Každopádně, odsaď musím rychle odjet a navrbovat Is Mirala nějaké nové bojovníky. Tož, co mám udělat? Šulusu bych mohl navrbovat nějaký bojovníky. Ne, to neudělám, pojedu do Balandy a tam je pořádně vypálím. Už to tam sekám. Hotovka je to tutovka, tak jedem do Balandy. A, co to tady je? Lord Uruchuchumai, nebo jak se jmenuje. Podíváme se na to, jak je nabušený. Podívejte, 75, toho kdybych vyseknul, koho má? Se na ně potřebuji podívat. Podívejte, má kořistníka 24, pěšáka, lučišníka, strašce karavany. Ale má 20 kergický kopeník, což sakra bude bolet, když se je budu pokusit zabít. A já mám nějaký vetež pěšáky. No, já bych to risknul, jenomže já si myslím, že to prohraju. Dodělá společnost Lord Alagur a jeho družina. No, jdem do něj. Zaútočit na nepřítele. Výhoda je nula, takže pojďte za mnou. Všichni za mnou. Budeme tady za kopcem, aby na nás nemohli střílet čípama. Počkáme si, až se sky přijedou. Když mají karigické kopiníky, a já myslím, že ty kopiníci taky mají šípy. Ježiši, poběžte, ty, oni se loudají jak největší lemplové. Už to střílí, já jsem to říkal. Držte pozice. Hned si přijedou. Bunduku, co tam děláš? Dal jsem ti rozkaz. A už jsou tady. Jo, je dole. No, nevím, jakože by se mi nějak dařilo, to se říct nedá. Aspoň se mi sundal z koně. No, a nějak se to tady hromadí. Oh. Jo, pěkně jsem ho skopnul z koně, ty sráči! Jo! Já ti dám ustoupit z bitvy, žádný takový. No nějak mi dávaj. Kluci mizerní. No nějak mi toho moc nezbylo. Jeď. Nerad bych skončil na zemi. Podíváme se na ztráty. Pěchota je jedna, jízda tři. Moc toho opravdu nemám, to je fakt. Takže to zase vypadá, že budu muset ustoupit. Když možná to už asi nestihnu. Ustoupit zbyty! Nepřátelé jsou příliš blízko. Rychle dej, štít. Ježiši, co děláš, ty koní debilní? Moc se takhle debilně zasek! Oh. Podívejte na to. Co bych mohl získat?
Já si budu držet při těle a, předtím, a budu mezi tím verbovat. Bojovníky, budu verbovat mezi tím. Samozřejmě máme teďka všechny raněný. Já se mezi tím zotavím a potom je vysekám všechny. Protože budu si moc naverbovat 75 bojovníků, což by byla škoda, kdybych tak nevyužil, kdybych to nevyužil. Akorát mám takový pocit, že se k němu připojil další idiot, který je dokonce rychlejší ještě než ten druhej. Horší je, že se teď... Pojď do nich, pojď do nich! Kam to jedeš, bože? On ten idiot jel naproti ním dál. Já je musím zahnat k těm mým lordům. Pěkně do pasti. Vidějte 75 bojovníků, to by bylo strašně hezký. Jenomže mám strašně moc raněných bojovníků. Hanun, tam se přesně můžu stavit. Co tady machruješ, Jeremiusi? Ty mnichu debilní, pěstí dostaneš, ty parchanté jeden. Poutníku. No, máme tady Borča, Jeremius a poutník. Jste všichni skvělí kluci. A ne, máme tady najemný ose. Přesně vás potřebuju. Akorát se nejsem jistý, že si mám prachy. Jo, aha, já nemám prachy. No tak skvělý. Třeba bych odprostit od toho 95 členního kokota. Lorda Asugana, to už jsem jednou zabil, myslím, že je Lord Asugan. Ten mi vždycky dělá potíže, Lord Asugan. Nevím, jak dlouho mě chtějí honit. Škoda, že se k němu připojil Lord Asugan, který je nebezpečnější, než jsem si myslel. Protože když je tady Lord Asugan, tak já nemůžu Lord Urama Sadai, nebo jak se jmenuje. Když teď bych mohl. Teď bych mohl. Aha, počkat. Lord Usama a jeho družina, máš 82 jednotek připravených bojovat proti 126 jednotkám protivníka. No, to se mi vůbec nelíbí. Ale musím bojovat. Takže to zase dopadne úplně na prd. Zas bude bitva, kde mě absolutně vyseknou. Že já se do tady těch bitev, idiot, vůbec pouštím! Jeden je po smrti, ještě další 126. No a nejhorší je, že všichni střílejí šípama. Budu muset ho všechny pozabíjet sám. Samozřejmě, jestli se mi to určitě nepovede. No, ale pokusit se o to můžu. No, už jsem jich pár zabil, to je hezký. Čím víc jich zabiju já, tím je to líp. Ale tenhle se umí bránit. Jau! Podívejte na to, ten mi dal kopím. Teď mi stačí jedna rána, je po mně. Myslel jsem, že jich zabiju daleko víc. To mi mě dokonce svému šípem. Musím si dát větší bacha. Ten na mě taky mám svému šípem. No! Rychle pryč. Musím se vzdát. Můžu odejít, to je jediná moje záchrana. Musím si držet toho 28 plus... Vstavím se ve vezinu. Já budu dva dobrovolníky. Myslím, že mě tolik nespomalej.
Mám zase raněných 10. Dokonce je tady bitva. Ne, teď jsem pomalej pěkně. No, ale každopádně už jsem je nahnal Lorda Asugana a Lorda Ululalama Samai, nebo jak se jmenuje. A podívejte, stráž, já nad ním mám prachy, ale. Podívejte, Lord jel za druhou stranu, takže já tady můžu potkat toho druhého Lorda někde. Nebudou tady stopy. Tady tudy jel, podívejte, už si to šinu za ním. A tamhle je, musím ho chytnout. Možná nevyhraju tuhle bitvu, ale aspoň to zkusím. Hodně by se hodilo peníze, nemám vůbec denáry. Ale jsem mu na stopě. Musím ho na sebe nalákat. To se mi právě teď povedlo. Tak sem ještě zkusím někoho navrbovat. Ne. Pojď za mnou, pojď. Chcem ho držet u sebe. Nějak spěchá domů. Jen se mě drž, Sumbuji navrbu svý bojovníky. Oh ne, toho jsem nechtěl potkat. Musím rychle od něj pryč. Ne. Pojď za mnou pojď. Za mnou. Za mnou, ne na karavanu. Za mnou. Na karavanu se vyprdni. Ne, to jsou blbci. Kurňa. Tak. Samozřejmě zase nepovedlo, zase se mi to nepovedlo. Nedá se vůbec nic dělat. Budu muset vymyslet jinačí způsob. Aspoň jsem získal 120 denárů za správování vesnice. Já se teda na těch 75 bojovníků vyprdnu. Zkoušel jsem to, bohužel se mi neodlákal. Zase se setkali ty dva parchanti. Nevím, jak se jim to vždycky povede. Nevím, jak se jim to povede. Verbovat dobrovolníky. Fitznar. A Rivaček. Fitznar a Rivaček. Rivaček. Každopádně, co na tom záleží? Stavíme se ve Fitznaru a v Rybačeku. No, ale v Rybačeku na to nebudu mít peníze. Budu muset udělat něco, čím si získám nějaký peníze. A to je vysekat nějaký hovězí z růvaru, bych mohl zkusit. Růvaru, posekat nějaký kravky a získat tím nějaký zlatky. To by šlo. Nepodařilo se mi ukrást dobytek, jo? Vesničané ti přinášejí, co mají. Cože? Jednu zenou rybu? To snad nemůže být pravda. Tak oni mě dali jednu ubohou uzenou rybu. Cože? Víno z výlepky? Sto jednotkám, jo. Tohle bude ještě velice, velice zajímavá bitva. Ale já se musím dojít pro pití, protože tohle to nerozdejchám jen tak. Vždycky, když už je to na dobré cestě, tak já to prostě poseru. Jsem prostě takový idiot. Ale zkusíme taktiku. Za mnou. A vykempíme to tady na kopci, pojďte. Škoda, že nemám luk. Bohužel nemám lučišníky.
Což je chyba. Já bych měl začít dělat lučišníky. Ne, všichni za mnou držte pozice, vy blbci. Já jdu posekat ty idioty, co házejí ty sekerky. Musím jich zabít aspoň tak 50, aby se vyrovnali síly. Ou, oh, teď jsem právě jednu dostal. Pěkně bunduku, pěkně si oskolil toho vetešáka. Stačí, když do nich najednu koněm. Nelíbí se mi, že banditi pomáhají vesničanům. To je jako to mi připadá trošku pofiderní, ale... Cipni už ty, bastarde jeden. Cože? Oni zabije ještě takovej úchyl. Už jsem myslel, že jsem skapal já. Útok! Musím vám s nima pomoct. To je jisto jistý. Ale už jsem, je čas se pustit do útoku. A pomoct našim bojovníkům je konečně vysekat. Víš, oni tady běží další blbci. Firentise, nechte bejt! Oni mi skolili Firentise! Ne, vidlák je sejmul palicí! Runcaj, splesivej! Máš 17 jednotek připravených bojovat proti 28 jednotkám. Za mnou všichni. Budeme to udělat to stejným postupem. Ale teď nemám úplný milimetr, což není úplně tak špatný. Jenom mi chybí lučišníci. Mám dokonce nájemnýho jezdce. Mám Matildu a Marnida. Nájemné hordíře a nějaký brance. Já myslím, že mám daleko lepší jednotky, než mají ty blbci. Dokonce mám Munduka, který střílí kuší. Já myslím, že on se ani netrefí ten blbec. Uhni, uhni aspoň, uhni. Ať do něj můžu najet. Ježiši. Zabiju tady tu ženskou aspoň. Tady tu mařenu rozříznu. Ta si moc fandí. Klepnu jí do klebule a rozsekám jí na vrtule. Rozsekám jí mečem. Kde pak seš, holka? Kde pak? A vidíte tu, tu, tady ten oheň. Já se musím sesednout. A u toho ohně se ohřát, protože tohle byla velice krvavá bitva. Dokonce se nechám trochu opíct, aby ze mě byl mocný pečící se Lord Sinchr. Vidíte, není to nádhera, když trošku
Vyuzenej Lord Sinchr, to je vynikající. Vládecký branec, já vemu ještě nějaký piráty. Vyskám si nějaký peníze. OK. Nasivní nordická přilba, vůbec nevypadá špatně. Vypadá to, že to je asi jediný, co můžu získat, protože... možná bude lepší, když to naberu všechno. Nevím proč, ale mám takový pocit. Možná si nasadím i tady ten luk. Protože jiný stejně nemám. Že vypalování... Jo, zase další! Ty vole. Musím zase zabít další blbce, který na mě zautočili. Ale teď už mám luk a šíp. Šípy, ne luk a šíp. Je pravda, že s tímhle lukem se moc dobře nestřílí. Jeď, než mi sekne dozad. Je jich tady dost teda, je jich tady dost. No vůbec se mi nelíbí ty oši. Naštěstí mám silnější bojovníky než vy. Doufám, že nepřiběhnou další vína z lebky. Potom až je tady vysekám. Budu pít chcánky z tvý lebky možná tak, můžou říct. Ne, a dokonce já z jejich lebky, ne, oni z mý lebky. Tak, pozabíjel jsem tvoje štětky, takže jdem na to. Mělo by to být vítězství, někde se něco zaseklo asi. Nějaký jedinec. Budeme podívejte, jak utíká. Lukem! To je best! Lord Sinchr se těší. Hrdinský rytíř. No vidíte to, už mám tři rytíře. No, nevypadá to slavně, ale podívejte další ulovené věci, to teď nebudu řešit. Budu pokračovat ve vypalování vesnice, doufám, že sem přiběhne další idiot. Ne, nepřiběhnul jsem další imbecil. Tak já to vyměním pěkně. Železo. Hovězí, podívejte, jo, hovězí, ono to hovězí nic moc, nakupnice na 103. Podívejte, keramiku prodám za daleko víc než tady ty vetešácký zbraně. To člověk musí chápat, že... Dobrý. Já myslím, že je to v pohodě. Teď se můžu stavit do rybačeku a konečně získat nějaký prachy. Obrovský ztráty jsem si přivodil, ale to vůbec nevadí. Získám nějaký peníze na další jednotky. Prostě jsem potřeboval, neměl jsem zase vůbec žádný prachy. A týhle situaci jsem se vyskutnul v minulém díle. Ne v minulém díle, kde jsem to bohužel nenahrál, který byl namasený jako prase, kde jsem udělal spoustu chyb, dokonce jsem bránil hrát společně se zelenýma, ale to dopadlo strašně bídně, to dopadlo strašně bídně, ještě jste to neviděli. To je jednoznačně, že jste to neviděli, to je dobře. By se vám rozhodně nelíbilo. No moc kuřat jsem si nenechal, to je pravda. Takže trošku tam med jeden si vezmu zpátky. Ne med, máslo a med si vezmu zpátky. 15 denárů, šup jsem tam s nima. V hospodě, to vidím na nájemného šermíře.
Mám 4000! 467 denárů, opravdu skvostná to částka. A ještě 200 páďů bych mohl přibrat tím, že prodám ty zajace. Takže já jsem zpátky tam, kde jsem chtěl být, 4,5 litru. Ale ne, po ulici se procházet nechci, co bych tam sakra dělal. Poutník, máš výkupného. Hotovka. Skvělé, můžu odejít. Družinu se chci podívat, ne, postavu družina, jo, tam postavu se taky můžu mít. Jezdec, nájemná jízda, skvělé. Podívejte, jedu 5,5, jsem našlapanej. Takže to vemu do Rejvadinu, Rejvači jsou vůdža a džike, a už to jedu. Samozřejmě bych se těšil z toho, kdybychom uzavřeli příměří aspoň s Khanat Kyrgyz. Tam by to bylo docela důležité, aby mě zase neotravovali ty koňáci. Jenomže než se král Jaroslav, ten imbecil, zpamatuje, tak já budu v kopru, psychicky rozdrcený z těch proher nekonečných. Ale už se tak nesmí stát. To je naposledy, co jsem se nechal takhle debilně rozsekat. Teď už mám prachy a to už se nenechám takhle vojebat. Pardon za prostý slovo. Ale myslím si, že vám to nevadí a jste radši, když mluvím trošku takhle zajímavě, nebo takhle zprostě. Dodává to tomu tu šťávu. To sakra jo. Každopádně v Tatsaméši se taky stavím. Verbovat dobrovolníky. Oh yeah. A GK se stavíme. Hrad Vincourt. Hrad Vikuš, nebo Vincourt, nevím. A Džike. A podívejte. 619 denárů mi stálo. Už to měním na pěšáky a z pěšáků na veterány. A z veteránů jízda. A dokonce i ty veteráni jezdí na koni. Tak, to by bylo tak všechno. A teďka hurá do Rejvadinu. Hrad Vincourt bych samozřejmě chtěl dobít, samozřejmě by ho nedali. A i hrad Alburg. Potřebuju hrát a abych tam znova začal sekat bojovníky. Já bych tam měl nasekat aspoň litr bojovníků. To bych přesně měl udělat. A máme tady nájemného jezdce, hned doberu. Kolik za něj bude chtít? 18 denárů. No ale je to 6 nájemných jezdců, což je slušný číslo. Samozřejmě moje peníze se zase minimalizovalo. Moje peníze to minimalizovalo. Ne se minimalizovaly, ale to by minimalizovalo. Takže v Růvar probíhá drancování. Unidiádu bych mohl vypálit. No. A to bych sakra měl udělat. A já bych to viděl, že vypálím Unidiádu a rozloučím se s váma. Tohle to bude trošku kratší díl. Kvůli tomu, že bohužel Diesel mě trošku přepadl livestreamem. Což já mu zazlívat nemůžu. Nevím, co zkoušel. Jestli mě zkoušel nasrat, tak se mu to povedlo. Ne, si mám srandu. Ale 978 zkušeností. A, pojďte na to. Tvůj podíl na nalezených penězích a cenostech činí 247 denárů. Tak to jsem si pej. Dokonce by tam mohlo být, že bych ještě vysekal toho vězí. Vždycky z té kravky bych měl, protože z toho pak je vždycky docela dost. 3 kravky! Rozsekat. Hnát stádo dál. Kam bys chtěl jít? Musím to stádo hnát úplně z druhé strany. Ono to stádo je rychlejší než já. Ty parchante stádo. Já je poženu. A to stádo si naženu přímo k Rejvadinu. A tam je vyseknu a pak prodám. Kam to jedeš? Kravko.
Krávko, krávko, skočím na tebe. Oh, Lord Gírač. Lord Gírt? Jeho družina. Už se za ním ženu. Ale trošku to... Teď bych neměl honit ty kravky. Protože se za mnou Lord Gírt... Lord Gírt se za mě... nebo... Mě začal sledovat Lord Gírt, nebo pronásledovat. A to co dělám hradu? Podívejte, jak si žerou. Na to ani koukat nechci. Tak, radši budu tady podívejte, prodám dvě věci a jsem na svých. Tak. Ale hovězí má tohle hovězí má docela cenu. Mě docela štve, že se mi nepovedlo. A tady už to bude daleko lepší. Dostanu se i na tisícovku. Vynikající! Můžu tu chvíli vyčkat. A tím se s váma rozloučit. Takže se mějte! A těšte se na další díl, díky, že mě sledujete. A dávejte lajky a choďte na Facebook. Takže díky, mějte se.